zdravím z Krkonoš, kde právě stoupám lesem nad Špindlerovým mlýnem na Brádlerovy boudy. A to je ta, jak jsem slíbil, doporučená začátečnická túra pro každého, kdo si chce skialpy vyzkoušet nebo kdo se chce rozchodit před sezónou. Je třeba přijet do Špindlu, kde zaparkujete, třeba pod Medvědínem, a potom se přes Buďfitku dostanete do Medvědího kolene, odkud už vede tahle krásná nástupová cesta přes Medvědí boudy až na Brádlerovy boudy. Je to túra asi plus minus na hodinu, možná dvě. Pomalý tempo, není žádná ostuda. A jak vidíte, je tady parádní podmínka. Dneska už se to určitě dá. Po cestě minete Medvědí boudu. A jak vidíte, čím jsem výš, tím víc sněží. A začíná být prašánek. Tak, ještě 200 metrů a budou Brádlerovy boudy. Končí na Brádlerových boudách, kde je momentálně z důvodu vládního nařízení zavřeno. Takže si nezapomeňte čaj do termosky, sněhu je tu dost a jakmile sem přijdete, tady už stačí jenom sundat pásy, nazout lyže a frr, pořád dolů, tradá do Špindlu. Skol, zase na horách, ahoj.